Ahoj všichni, jsem tady s dalším videem na Bitcoin a uděláme si náhled na listopad. Po minulém videu, kde jsem predikoval nebo ukazoval, kam by Bitcoin mohl dojít dlouhodobě, což je tadyhle, když se podíváme, 139 000 nebo 140 a 170 000, to je vlastně nějaký dlouhodobý horizont. Odkaz na to video vám dám tadyhle pod tím videem, jak jsem k tomu došel. Teďka si dáme náhled na listopad a co se vlastně dělo v říjnu. Teď tady máme graf Bitcoinu, jsou to měsíční svíčky, to znamená, každá tato čárka je měsíc. Když to trošku zvětším, tak máme 1. listopadu a tady říjen, tohle říjnová svíčka, takže vidíme, že je červená, byla klesající. Nicméně během toho došlo na nový maximum. Tadyhle jsme vybrali stop lossy předchozího měsíce, ale stejně tak to letělo dolů a vybralo to stop lossy, ještě to trošku zvětším, 1, 2, 3 měsíců. To znamená, že je to taková nerozhodnost, tohle je vlastně outside, to znamená, že je větší než na obou stranách než ta předchozí, ale zavřeli jsme uvnitř té předchozí svíčky. Takže vlastně ten trh letěl nahoru, letěl dolů, nabírá ty stopky, nabírá nový příkazy, ale ve finále se vrátil tam, kde začal. Co to znamená? Vypadá to, že velký hráči nabírají pozice a nabírají objednávky, aby s tím trhem potom pohnuli určitým směrem. Teďka je otázka, jestli nahoru nebo dolů. V tom minulém videu jsem ukazoval, že by bylo lepší, kdyby to nejdřív šlo trochu dolů a pak na těch 139 000. Tak to jsou měsíční svíčky s tím, že teda tadyhle ještě malinký gap. Když se ještě podíváme, to zvětším ještě trošku víc. Tady mezi tím a tady tím je mezera. To znamená, že by ten trh klidně mohl dojít někam sem do 98 000. Já ještě teďka přepnu na týdenní graf. Tak to je to, co jsme si ukazovali minule, říkám, to video tam je. My máme teďka alert na 101 900, kde až to tam dojde, budeme řešit, co dál. Nicméně teďka v tom minulém videu jsem ukazoval, že tady hrozí tohleto vybrání té stopky, to už proběhlo. Tady máme jednu, tady další, tady další, tady další, jo. Takže klidně by to opravdu mohlo sem a tady to jsou oblasti, kde bychom chtěli brutálně začít nakupovat. Když dáme ten denní, co se teda dělo, nebo ještě jsem mohl v tom týdenním, co se teda stalo ty poslední týdny, ono to vlastně reflektuje tu měsíční svíčku, jo, ale tady zase, když se podíváte, my jsme měli obří klesající, která vybrala ten vrchol, to je vidět tady, vybrala ten vrchol a pak tady vybrala a klesla brutálně dolů a vybrala všechny tyhle ty čekající pokyny. A teď se nám tady formule 1, 2, 3, tohle jsme vzali, jak jsem říkal, a máme obří svíčku, v ní máme inside, v insideu delší inside a najednou máme outside, která je vyšší než tato, ale furt je to v rámci této velký, takže furt jsme jakoby inside, furt jsme v rámci ní a ten trh tady teďka bojuje, pracuje. Jo? Takže zajímavý bude určitě průraz na jednu nebo na druhou stranu. Když jsem teďka dám trošku ty profily, tady mám daný teďka, ten vteřinku, jo. Tohle jsou měsíční profily. To znamená, že každý ten obdélníček, ten profil je vždycky jeden měsíc. Já to mám kvůli tomu, abych lépe poznal, kde bylo to období. Tady máme natažený nějaký Fibo. Tadyhle v tomhle jsem tady ukazoval, to je v tom minulém videu, který bude odkaz pod tímhle videem, byl ten trade shortovej, který furt platí a teďka to bohužel, pro někoho bohužel, pro někoho bohudík, vypadá spíš na ten pokles. Jo? Tak, kde bychom chtěli vybrat tu hranici 106, 103, 101 a na tyhle hranicích nabírat. To jsou všechno stopky, které by stálo za to tam dojít, protože tam bude čekat hodně objednávek, ale čekají nám ještě tady a tady, když se podíváte, ty profily jsou úplně, mají největší hodnotu obchodů v této lokalitě, takovém těch 105 000. Tady nám vlastně došlo k odrazům, jo, takže tadyhle
tyhle ty 2 měsíce udělali velkou oblast, pak to odletělo a tady se ten trh vrátil na tu hranici 105 a několikrát se odrazil. Jo, a jsou to drobný odrazy, nemenší ty, ale tady se podíváte, tak tu oblast pod 100 000 vlastně je úplně neproobchodovaná a hrozí tady takový žuch. Teď jsem si hnul tady s tím Fibem. Hrozí tady vlastně žuch, kdy nám to spadne až klidně někam sem. Zase kdybychom došli na 84 500, tuhletu oblast, tak by to bylo hodně silný na nákupy, jo. Takže to je teda měsíční profil. Na tom profilu je taky vidět, že ty hodnoty pomaličku klesají, ty volumové oblasti, tato. A teď jsme jakoby pod ní, takže teď jsme opravdu do shortu, teď jsme v klesajícím trhu. Kdo dělá dlouhodobý nákupy bitcoinů, tak bude asi rád, bude teďka průměrovat lepší cenu. Nebál bych se těch nákupů, ale jak jsem říkal v tom minulém videu, tady zase 120 000 bude velká hrana, na to se to odrazit minimálně krátkodobě dolů. Takže nakupovat by se dalo opravdu tady na všech těch hranicích. Uvidíme, jak to půjde, ale předběžně si myslím, že je velká pravděpodobnost, že ten listopad teďka půjdeme tadyhle pro tyhle ty stopky minimálně tu 1, 2, 3 a pak se to odrazí dolů, anebo ještě víc dolů a o to víc nabereme tady ty objemy, kdyby tohleto všechno vyobchodovali, pohybovali se také v této oblasti, tak pak by mohl být velký boom nahoru a to by mohlo být, když se zase vrátím tadyhle na tohle už je týdenní graf. Na tom týdenním grafu, kdyby to teda také proobchodovali tady dole, tak můžeme jít na nějakých těch 139 140, což teďka, já jsem si to dělal na tom měsíčním, když se vrátím na měsíčním, podívejte se, při aktuální ceně 110 000, když bychom šli na těch 139, s rezervou dáme trošku míň, asi když ji zmenším, takže bychom šli ze 139 ze 110 na 139, tak máme zhodnocení 27%, jo, to je docela bomba, no. Ale říkám, hrozí tady teďka ten velký žuch, když by se nám to povedlo nakoupit kolem těch 100 000, což je psychologická hranice, zhodnocení 39%, kdyby nedej bože to šlo k té 50, nebo tady je 88 000, až 56%. Tam jde o to, že nechce čekat na, já nevím, 85 000, protože se může stát, že vám ten trh ujede a odletí bez vás, jo. Proto je vždycky dobrý dlouhodobý dokupování. Když to ještě vrátím, tadyhle máme tu minulou aktualizaci, takže to dlouhodobý nakupování bych se vůbec nebál, kolem těch 101 000, nějaký menší pozice 98, 96 a tadyhle 89 už by bylo jako hodně pěkný. Jo. Takže to jsou teďka oblasti, spíš než teďka prodávat, tak bude lepší nakupovat při poklesech. To bude to, co asi what's go v listopadu, když ještě vrátím jednou tu měsíční. Tohle je vlastně nerozhodná svíčka, že jo, která vybrala všechny směry. Jasně, může se teďka otočit a letět bez nás. Kdo drží, držte dál. Kdo bude moc, při poklesech bych dokupoval celý listopad. Tak jo, mějte se, hezké se daří. Čau.